Tak jsme s naším malým depresivním autíčkem dorazili do leteckého muzea portugalského letectva na letecké základně číslo 1. Zjevně se nám tady právě děje malá airshow s motýlkem. Jsme zvědaví, co uvidíme. Tak, Tetaju, vítězství vlnitého plechu nad aerodynamikou. Demoisela. Ježkově nohy, tenhle ten vlazí. Bobby Kudron. Oba dva tyhle typy mají v Mladý Boleslavi jako repliky. Kája, jsem se bavil s tebou nebo s někým jiným o těch rotačních motorech? Takže tohle je zrovna jedna z věcí, která má rotační motor. To znamená, motor a vrtule jsou jeden celek a je to hřídeli přichycený na trupu a otáčí se motor i vrtule. No, je to o tom, že ten motor prostě mohl být lehčí, no, a líp se chladil. No, ale zase na druhou stranu průšvih byl ten, že to dokázalo točit jenom nějaký otáčky a vyrazit z toho jenom nějaký výkon, protože potom už prostě fyzika překonala materiální schopnosti a ty válce by se pravděpodobně trhaly. V této formě dneska děláme draky. Jo, motor Nome. To je přesně ona. Tak z tohohle toho vymlátili 80 koní. No. Farma. To byly taky všem prvováleční bombardéry. To byly za maximální rychlost 80 za hodinu. Masakr. No a tyhle máme v republice 2 lítající. Paráda, spadíček. Ale je to tlačný. Ještě jednou, promiň. Je tam Matra, ne? A tam nad tím Je to možný, že někdo zkoušel skočit z kostela z nejvyšší věže. Předpokládám, že nedopadl dobře, když se dívám na ty titulky. Tak, tady máme spadíčka. Je, Spyťoun. Ahoj, Spyté. Co ty seš? Tepéčko? Cože? No ne, počkej, jak to, co to? Je tady z nějakého důvodu, jako Spitfire 1A, TB, TBL, jako, že jo, jednička byla prostě první verze, která se vyskytla, ta měla jenom kulometní křídlo, ta neměla kanony. 5 byla první kanonová, no, a LF
byly useknutýma křídlama na nízký výšky. Ale upřímně řečeno, tohle není ani jedno. Jako tohle má normální eliptický křídlo. Kanónový. Takže to jako může být tak jako, ale má to jenom 3 výfuky, takže to možná je 5. Protože devítky už měly ty 6 výfukové konfigurace. Inu, RF84, ale tady je to nějaký zábavný, to vypadá, že to byl možná jeden z těch prototypů, který se snažili používat pro tankování záletu. Víš? Tohle to normální RF84 nemá. Fascinující. To byl vlastně jeden z prvních prouďáků, který dostali Němci po tom, co se znovu začala vyzbrojovat Luftwaffe. A že jo, Američani s tím lítali prostě v těch svých pouštních podmínkách a tak dále, dobrý počasí a tak dále. Dostali to Němci a všichni se strašně divili, jak je možný, že s tím mají tolik havárií. No, ono to není vybavený, že jo, ale ty podle přístrojů a tak dále a tak podobně. Takže když s tím zapadneš do mraku, tak máš tak trošku problém. To křídlo je taky nějaký zábavný. šestka. Tady máme čumáček F86. Fascinující. Tomuhle tomu mazlíčci rozumějí. Když se podíváš, porovnej si podvozek toho Sabra a tohohle toho. No, je to asi tak jako 3x masivnější. Tyhle letadla původně byly určený na provoz na letadlových lodích. No, proto ten podvozek vypadá tak, jak vypadá. A ještě i tak při tom přistání, jako když se podíváš, tak ten hlavní podvozek nemá jako úplně moc široký rozchod. Takže na YouTube jsou záznamy, prostě, kdy to sedlo, že jo, chytilo se to hákem, že za to ano, a aero dělalo takhle a uvažovalo o tom, jestli se překlopí nebo co bude. Jako, no. Vlastně tak tady vidíš, že vlastně jsou tady ty sklápěcí křídla. Vlastně tu A7 a tuším, že taky původně portugalského letectva jsme viděli i v tom Krakově. No a tady tato strašlivá věc je nástavec na tankování záletu. Se to otevře a tím pádem pilot má tu špičku, má plus minus jako na úrovni svojí hlavy a snaží se trefit ten metrový jak se tomu říká, trichtýř, který stabilizuje tu hadici. Tyhle ty mrchy, že jsou prostě úderné věci, že tu prskavku to má jenom na sebeobranu. A ve Vietnamu s tím letím řádili ty černá ruka Američané. Máš vícenásobný závěsník. Vlastně, když se na to podíváš, tak tady máš takhle 1, 2, pravděpodobně 3 z druhé strany úchyty. To znamená, místo jedné pumy, která by visela, nebo jedné zbraně, která by visela na jednom závěsníku, tak jich tam dostane 6 menších, ale víc. No a to samé platí tady. Tyhle ty zamykací mechanismy ty mě vždycky fascinovaly.
když si vezmeš, že aby těch letadel na tu loď dostali co nejvíc, tak prostě sklápěcí špičky křídel. A v momentě, kdy se to sklopí, že jo, tak se tyhle ty čepy zasunou do sebe a tenhle ten koník prostě tím projede a zase to jako znemožní tomu, aby se to zase jako ohnulo. No. Bylo několik případů, kdy se piloti v panice prostě před vzletem prostě zapomněli sklopit křídla a podařilo se jim vzlítnout se sklopeným křídlem. No, prej to nebylo nic moc. Jako na vysokých rychlostech to prej jako jakž takž reagovalo, ale že ho sklopit to za letu nesklopíš. No, ale prej jako se s tím dostali na zem. Jako museli divertovat někam jako na nějakou pozemní základnu, protože by se nedostali jako na dost nízkou rychlost, aby mohli sednout na té lodi, ale je to zajímavý. Schulgleiter 38. No a tady máme hračky. Hezký, a se z toho bylo dobře vidět. Čína. Ale to je nějaká kanonová dína. Jak to? Oni za normálních okolností měli v čumáku, nebo jako tady v těch bočních krytech, měli ty kanony 4, nebo respektive tam měli 50 kulomety, ale tohle to je zajímavý, protože to má průzkumný čumák. To má kamerový čumák a ty průzkumný za normálních okolností nebyly ozbrojený, aby byly lehčí. Zajímavé. Dobře, v portugalštině si to úplně nepřečteme, podíváme se na to někdy příště. Sedačky druhé generace byly sice lepší než ta první, ale že bych téhle potvoře věřil, jo, to je kousek koní. No jo, to je kousek koní. Vnitřek škaredýho transportáka. Hele, pojď se podívat sem. Tohleto je čumák Super Constellation. Nejkrásnější dopravák všech dob. Jak ty dopraváky úplně moc nemusím, tak tohleto bylo nádherný aero. A tady máme jeden z nejvýkonnějších pístových motorů vůbec. Tyhle koní měla 4. Bohužel teda poměrně rády hořely. Ale jinak to byl prostě naprosto super motor. 3250 koníků. Technická pornografie. A tady se podíváme do čumáčku koní. Ahoj, potvoro.
Je pravděpodobně navigátor. Aha. Jo, tyhle hoši se tady nenudili. To má... jak on se jmenuje z pomády? Travolta. Boeing 707 je jeho osobní hračka. Budeme hodní a vzhledem k tomu, že je tady napsáno zákaz vstupu, tak tam nepolezeme, i když bychom teoreticky mohli. Budeme hodní a strčíme tady jenom špionážní tyčinku. Boeing 707 není žádná malá hračka. Jdeme se venčit? Ale luxusní sedátko, všimla jsi? Большая техnika. Skládeček. Ono se řekne černá skřínka, ona je oranžová. No, tohle to je hlasový zápisník z kokpitu. Většinou v letadlech bývají minimálně 3 zápisníky. Jeden v ocase, který je na letový data. Hlasový zápisník z kokpitu a pak je třetí, který duplikuje vlastně ty letový data někde jinde v letadle, většinou někde uprostřed, nebo tak, aby byly oddělený a v případě, že se to podělá celý, tak aby se to dalo najít. Kaša negra. Že bychom tady měli radáreček? To bude radáreček. No jo, to je radáreček. Z čeho pak? Mi pro jistotu neřeknou. No a tady naše krásná DC3. Jo, tak DC3 bych chtěl letět z Lisabonu do Luandy. Sice by to byla hrozná romantika, ale myslím, že bych potřeboval ty 4 headsety a ještě špunty do uší. Tohle to bylo letadlo, které prostě v prvním kole otevřelo jako leteckou dopravu a turismus jako takovej v celém světě, protože její předchůdce DC2 byla prostě poloviční. A DC3 umožnila vůbec jako rozjezd ty letecké dopravy. A byla super v tom směru, že tady vlastně, že tady máš ještě tu druhou půlku těch nákladních vrat, takže prostě si z toho otevřela a nacpala si tam cokoliv. Že do dneška DC3 tady na severu Kanady, protože tahle ta sranda jednak odveze úplně všechno a jednak na to, jak je to velká mrcha, tak přistane na Pětníku. A vlastně nemá problém. Jediný, co je problém, jako se všema malýma letadlama, je, že to má pořád normální spalovací motory, který pálí prostě 100 LL, což je letecký benzín, který už dneska jako se vlastně špatně schání. Takže co dělají, je, že konvertujou tyhle DC3, které jsou prostě 50, 60, 70 let starý, a místo těch hvězdicáků, co to má na křídlech, tak tomu dávají turbíny. No ale tyhle oblečky by nám slušely, ne? No. Tail number 19503, vyrobená 1943. Jo, několik misí za druhé války. Hezký. A schazovala za dne D nad Normandií. Tak to bych docela věřil tomu, že jako se na ní najde pár dírek, který tam původně nebyly. Tak kdybyste to čirou náhodou nevěděli, tak tohle je reaktor.
z té 38. Sikorský úhel 19. Tohle tu hračku jsem snad nikdy neviděl v reálu. V čumáku ještě normální spalovací motor. Žádná turbína. A tady máme nějaký výcvikáče. Uděláme si malou předlitovačku. Paráda. A jestli se nepletu, tak tohle je Dragon Moth, což je věc, která ještě pořád minimálně jedna lítá. Ta britská konstruktorská škola byla prostě taková jako... Dragon Repeat, jasně. Ta britská konstruktorská škola měla rozhodně něco do sebe. Staré dobré časy letecké gastronomie, kdy člověk ještě dostal napít ze skla, nedej bože kovový příbor. Solnička a vepřenka jsou fakt sladký. No, tohle to letělo na 747. Ještě v době, kdy TAP ještě měl 747. No a tady už se nám to trochu zhoršuje. Ale dostaneš bílý porto na palubě, to není zlý. Já. To je zjevně aero upravený pro vozíčkáře. Jujky, koho pak to tady vidím? Někdo nám přeparkoval aero. Ale jakože úplně. Teda kromě toho Lycomanga, nebo co to má pod kapotou. Tak, jako maximální rychlosti 215 si s kabem můžeš nechat akorát zdát. Ale dejme tomu. Šlapací kap. No. Já si nemůžu pomoct, ale když se dívám na to křídlo, tak mi připadá, že to aero bude poněkud mrcha. Jo, konstrukce Amadora. No tak jo. Ale máme nějaký přídelný nádrže. No. A tady máme Cessnu z vietnamské války. S tím za vietnamské války Američané dělali letecký průzkum vlastně navádění úderných letadel v těch raketnicích
Němci tahali raketu s bílým fosforem, vždycky našli cíl, označili ho prskavkou, no a pak nalítli útoční a šli po tom kouři. Tak. Názorný příklad, jak vypadá vrtulník vevnitř. Ty turbinky jsou strašlivě malinký na to virtuálku. No a tady máme tu aluetu akorát nerozebranou. A hned Puma. Já. Naštvaný Texan. Kdo by to do něho řekl? Ověšený jak vánoční stromeček. Jejku. Miluju vůni na palmu poránu. A tady máme další třeba. Ne, Auster. Aha. A tady máme toho turniéra, co tamhle byl rozebraný. A tady máme opět Dino. Akorát, že tentokrát původní konfigurace je bez těch bláznivých kanónů. No, nespěl jsem se. Mělo to v Čumáku 4,50. No, oni tam nacpali 20 mm kanóny. No, 30 mm dokonce. Alpha Jet. No ale toho moc hezky zrestaurovali.
AT-37. Historie. Tak. Tohle je motor. Tohle ta mikrověc. AT-38. No to je do dneška vlastně standardní výcvikový letadlo z amerického letectva. Do dneška se s tím lítá. Myslím si, že teda teďka zavádějí novou, ale ještě víc tolik nemají. Jeden z málo cvičných letadel, který se nahužují. Kromě historii tam nasad, že říkají, že testování tohoto nachystání je dost podobné jako raketa. T-80. To platí, proč já si to 80, to 33, to je jedno. Jo, protože T-80 byl shooting star jednomístný. Tohle to je dvoumístný. No vlastně stejný hra. No. My se těsně mineme s Eurofighterem.